Vítám vás na jednom z nejlepších evropských metalových festivalů. Od Oburky, Ublanska do Josefova byla dlouhá cesta. Tohle je 20. ročník a takhle to tady vypadá. Jsme na 20. výročí festivalu Brutal Assault. Já jsem jeden z pořadatelů, Tomáš Fiala. Máme tady celkem asi 100 kapel ze zahraničí, z různých koutů světa, hodně metalových fanoušků. Náš festival je především metalový, nicméně zabýváme se obecně extrémní muzikou. Pokud něčemu takovému tíhnete a líbí se vám to, tak si myslím, že náš festival je pro vás určitě ta věc, která by vám mohla něco dát. Musíš tady být, jinak jsi mimo.